Můžeme povstát a vyslechněme text k dnešnímu kázání, který je zapsán v Matoušově evangeliu v 5. kapitole, 13. až 16. verš. Vy jste sůl země. Jestliže však sůl pozbude chuti, čím bude osolena? K ničemu již není, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Vy jste světlo světa. Nemůže zůstat skryto město ležící nahoře. A když rozsvítí lampu, nestaví ji pod nádobu, ale na svícen a svítí všem v domě. Tak ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci v nebesích. Můžete se posadit. I zde v těchto několika verších z Ježíšova kázání nahoře nacházíme naši identitu, kým jsme v Kristu. Možná tyto verše často vidíme jen jako nějaké pozbuzení, nějakou nabídku nebo možnost. Já jsem to tak kdysi vnímal, že je to taková nabídka, čím bychom mohli být. Možná pro některé je to jedna z dalších nabídek, čím můžeme být, kterých ve světě nalezneme mnoho, těch různých nabídek. Ale v těchto verších nikde nečteme. Možná by bylo dobré, abyste byli solí a abyste byli světlem. A není tam ani buďte světlem a buďte solí. Čteme tam, vy jste solí a vy jste světlem. Je to naše identita, je to to, kým jsme. Boží milost předchází jakékoliv naše skutky, proto my z Boží milosti bez jakýkoliv naší zásluh už jsme solí a světlem. To je naše identita. A když se s ní stotožníme, tak to vede k Boží oslavě skrze naše životy. Ježíš v těchto verších říká v podstatě takové krátké podobenství. Není tak rozvinuté jako ostatní jeho podobenství, ale ten princip je stejný. Přiblížit lidem jeho slova skrze příklady nebo příběhy. Tady konkrétně Ježíš používá teda příklady soli a světla. Je to něco podobného jako poslání, které bylo dané Izraeli ve starém zákoně, aby byl světlem pro národy. A doopravdy Židé věřili, že skrze to, jak se budou chovat oni, tak ostatní národy, které budou vidět jejich chování, můžou právě oslavit Hospodina, můžou v něho uvěřit. V těchto výrocích je zachycen důležitý aspekt i naší existence. Existence nejen pro sebe sama, ale existence pro někoho. Jste solí, jste světlem pro svět. Když se podíváme na první příklad soli, tak sůl má obrovský význam pro jídlo a neexistuje jen tak sama pro sebe. Nevím, kdo tak z vás si běžně veme lžičku a začne jíst sůl. Já to teda nedělám, přiznám se, ale spíš používám sůl do přípravy jiných pokrmů, protože prakticky ve všem je sůl. Známe i takovou pohádku Sůl nad zlato a tam to zjistil i král Pravoslav. Král Pravoslav měl 3 dcery a jedné z nich chtěl odevzat své království. Královnou se měla stát ta, která ho nejvíce miluje. Jedna ho milovala víc než zlato, druhá víc než drahokamy a třetí, Maruška, jako sůl. Král se rozněval a Marušku vyhnal z hradu. Na to král podzemí proklel Pravoslavovu zem a postihl ji trestem. Všechna sůl se proměnila ve zlato, vypukla zlatá bída. Právě se zjistili, jak moc důležitá je pro ně právě sůl, že je důležitější než zlato nebo jakékoliv drahé kameny. Tak vidíme, že i v našem kontextu tady máme takovou pohádku, která zdůrazňuje ten význam soli. Asi jste ji většina z vás viděli. Ale i tak má sůl význam pro ostatní věci. Nemá význam jen taková samotná, sama o sobě. A stejně je to i s námi. My jako následovníci Ježíše Krista máme veliký význam pro svět. Nežijeme jen sami pro sebe.
Jeden teolog ve svém komentáři k této části dokonce napsal: křesťané, kteří nežijí pro ostatní v lásce a službě, jsou zbyteční. A je na tom velký kus pravdy. Vezměte si, že i královi Pravoslavovi z té naší známé pohádky přišlo hloupé, že ho jeho dcera miluje jako sůl. Pravděpodobně si představil nějaký pytel soli a řekl si, na co mi to je, co s tím budu dělat. A měl pravdu. Smysl vyznání jeho dcery pochopil, až když ta sůl vůbec nebyla. A taky v době, když žil Pán Ježíš, známe hned několik způsobů, jakým se používala právě sůl. Mám tady vypsáno 7 způsobů. Za prvé chránila pokrmy před rozkladem, konzervuje pokrmy, tím brání hnití. Za druhé dochucuje pokrmy, dává chuť jídlu. Za třetí je nutnou složkou stravy člověka i zvířat. Za čtvrté sůl čistí. Za páté používala se i ke kultickým potřebám, při obětování, k očištění zvířat a taky k přípravě kadidla. Za šesté se taky používala k různým věcem v rámci medicíny, například při očištění narozeného dítěte, při čištění ran nebo celkově k nějakému udržování pokožky. A za sedmé taky se používala jako hnojivo. Takže vidíme, že v Ježíšově době měla sůl neskutečně širokou škálu svého použití. A tím více je zásadní, že Ježíš používá právě obraz soli. Z každého toho použití soli bychom mohli vyvodit něco i pro náš život. Klíčové však na tom je, že vidíme, že sůl má svůj smysl, který mnohokrát nejde nahradit ničím jiným. Stejně tak to naše povolání, ta naše identita, že jsme soli, je důležitá už jen kvůli toho, že ji máme. To, že nás sám Ježíš nazývá solí světa, znamená, že my, kteří jsme už uvěřili v Pána Ježíše Krista, máme ohromný význam pro svět. Sám Kristus to říká. Stejně jako sůl má pro svět obrovský význam, stejně tak i vy. A všechno to vychází pouze z Boží lásky a milosti k nám. Vždy mě oslovuje jeden verš nebo jednu věta, která řekli Petr s Janem po tom, co byli zatčeni veleradou ve Skutcích 4. kapitole. Nemůžeme nemluvit o tom, co jsme viděli a slyšeli. Na tom vidíme, že to všechno vychází z Krista. I právě to, že my jsme solí, my jsme světlem, vždycky to vychází z Krista a z toho, co on pro nás udělal a dělá. Ale potom výroku, vy jste sůl země, následují ale tyto slova. Jestliže však sůl pozbude chuti, čím bude osolena? K ničemu již není, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. V originále je zde použito jedno zajímavé slovo. Čte se morante, což doslova znamená stávat se bláznem nebo ztrácet rozum. Až přenesené významu to znamená ztrácet chuť. Takže sůl, která není slaná, to vůbec nedává smysl. Proto je ta neslaná sůl nazvaná bláznivou. Protože neslaná sůl je bláznivou, protože není sama sebou, není solí. Ztratila ten svůj úkol, to svoje poslání. Mohli bychom říct tu svoji identitu. S tím, že jsme křesťané, se pojí právě i to, že jsme solí pro svět. Jde to ruka v ruce dohromady. Náš význam ve světě je, že jsme jiní než naše okolí. Jsme součástí království Božího, které je už i dnes tady. Nemáme se uzavírat, ale naopak máme být otevření světu a přinášet do světa právě to království Boží, být tou solí. Naše poslání, naše identita je stejně důležitá jako ta sůl. Jako sůl je důležitá pro jídlo nebo pro plno další věcí, třeba v době Pána Ježíše, tak my křesťané jsme důležití pro svět, abychom ukázali na Ježíše, našeho Pána. To druhé přirovnání je vlastně podobné, rozvíjí to. Druhé přirovnání, které Ježíš používá, je: vy jste světlo světa. A dává hned dva příklady.
města ležícího nahoře a lampy. Víte, proč se mi tento příklad líbí? Hlavně teda ten s tím městem ležícím nahoře, které nemůže být skryto. Protože i náš kostel tady v Albrechticích se taky nachází na takovém kopečku. Kdybyste se podívali na nějakou tu velkou fotku Albrechtic, tak uvidíte, že kostel jde vidět, je na kopci. A když jsme třeba zvali nějaké lidi z Albrechtic, například na Impuls Weeku, na misijním týdnu, tady k nám do kostela, tak jsem si uvědomil jednu věc. Když jsme jim řekli, přijďte k evangelickému kostelu, tak mnohé reakce byly takové nechápavé. Kde to je, co to je, nebo já jsem katolička. Ale když jsme řekli, přijďte ke kostelu na kopci, tak hned všichni věděli, kde to je. Tak možná náš sbor je v Albrechticích více známý tím, že je na kopci, než že je evangelický. Ale o co větší je to pro nás poslání? Město ležící nahoře nemůže zůstat skryto. Nebo kostel ležící nahoře nemůže zůstat skryt. Opět je to naše identita. My jako jednotlivci, my jako sbor jsme světlem pro naše okolí. Náš kostel je světlem pro Albrechtice. Tady z našeho kopce, z našeho kostela má vycházet světlo na celé Albrechtice a do dalšího okolí. Tím, že jsme nazváni světlem, tak je nám dána neskutečná výsada. Máme účast na Ježíšově poslání. Jen tak někdo nebyl nazýván světlem v té době, většinou to byli králové, nebo právě Bůh, nebo třeba Jeruzalém. Většinou nějaké významné věci byly nazývány světlem. My nejsme světlem sami o sobě, ale odrážíme právě to světlo Pána Ježíše Krista. Ježíš nám například jeho lampy a města ukazuje, abychom neskrývali své poslání, svoji identitu. Například města ukazuje, že to vlastně ani nejde, protože město, které leží nahoře, bude vždy vidět. A zase například lampy ukazuje, že skrývání našeho poslání, naší identity je nesmyslné. Čteme, když rozsvítí lampu, nestaví ji pod nádobu, ale nasvícená, svítí všem v domě. Lampa byla klíčová věc v té době, protože domy nebyly tak osvětlené, jako je máme dneska. Takže by to nedávalo smysl, aby lampu, na které je světlo, přikrývali. Světlo je proto, aby svítilo. Lampa, která nesvítí, je asi stejně platná jako sůl, která není slaná. Nemáme skrývat to, že nasledujeme Ježíše před naším okolím, ale máme svítit. Nechceme klást překážky v šíření Božího království. Naším posláním je být tady pro lidi v našem okolí, být pro ně tím světlem. Odrážet skrze naše životy Boží světlo. Nejsme zde na zemi jen sami pro sebe, ale i pro lidi v našem okolí. Toto je naše identita. A je právě zásadní si uvědomit tu naši identitu v Kristu a stotožnit se s ní. Vy jste sůl, vy jste světlo světa. Toto se pak prakticky projevuje v našich životech. Jde tady o víru, která se projevuje prakticky v našich konkrétních životech. Ale tomu všemu předchází ohromná Boží milost a láska k nám. Ježíš za nás zemřel, abychom mohli být my, hříšní lidé, součástí Božího království. Naše dobré skutky ani nějaká svobodná vůle k tomu nijak nepřispívají. Je to pouze velký Boží dar. Možná se pak ale naskytne otázka, proč teda máme být světlem a solí? Proč máme dělat nějaké skutky? A Martin Luther na to odpovídá takto. V životě křesťana Bůh nepotřebuje naše dobré skutky, ale náš soused ano. Protože teda Ježíš udělal vše potřebné k našemu spásení, tak my se můžeme zaměřit na pomoc lidem kolem nás. Dám se tedy svému bližnímu jako Kristus, stejně jako se Kristus obětoval pro mě. Jsou velmi silná a pravdivá slova, které bychom si měli každý z nás pamatovat. A poslední verši toho našeho úseku čteme, tak ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci v nebesích. Ty skutky tady nejsou označeny jako nějaké dokonalé skutky, ale jako skutky, které ukazují na Boha.
Cílem této výzvy není hledání vlastní slávy, ale naše činy mají být zaměřené na oslavu Boha. 1. Korinským 10.31. A tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všecko činíte k slávě Boží. Nejsou to však dokonce ani ty samotné naše činy, které můžou vést lidi k oslavě Boha. Ale skrze naše konání si můžou lidé uvědomovat Boží charakter a uvědomovat si i to, jak velkou mají hodnotu v Božích očích. My jako světlo a sůl ve světě máme lidem skrze naše činy ukazovat na Boží podstatu a jeho slávu. Každý z nás je a může být světlem a solím ve světě jiným způsobem. Pro každého z nás má Bůh v této oblasti jedinečný plán. A dneska například máme tu neděli diakonie a taky den otců. A přesně i tímhle způsobem můžeme ukazovat na Boží slávu. Líbilo se mi vlastně, to jsem ani nevěděl, že diakonie má takové heslo, že přinášíme světlo do života potřebných, tak se to dneska úplně parádně hodí k tomu našemu slovu z Bible. A skrze tu práci diakonie můžeme skrze naši trpělivost, laskavost a dobrotu odrážet Kristovo světlo na lidi, o které se staráme, nebo i na naše spolupracovníky. Nebo i vy, kdo jste otcové, můžete právě ukazovat na Boží slávu svým dětem nebo už vnukům právě i skrze své životy. A mohli bychom vyjmenovat mnoho dalších věcí, ale to už je i na každém z vás se zamyslet, kde mě Bůh postavil a jakým způsobem mám konat tam, kde jsem, abych oslavil Boha. Stejně tak musíme přemýšlet i jako sbor, aby náš kostel ležící na kopci svítil pro své okolí právě na Boží slávu. Teda pamatujme, že v Kristu máme ohromnou hodnotu a mezi jinými naší identitou je právě i to, že my jsme světlem a solí světa. Amen. Pane, díky ti za to, že ty nám ukazuješ, kým doopravdy jsme v tobě. A že ty nám i skrze ten dnešní text říkáš, že my jsme světlem a my jsme solí, Pane. Že díky tobě a tvé milosti můžeme být právě tím světlem a solí. Tak dej, abychom tak, kdekoliv jsme, kdekoliv jsi nás postavil v našich životech, mohli, Pane, dělat všechno tobě na slávu, aby skrze i to, co my děláme, mohli lidem našim okolí vzdat tobě slávu, Pane. Tak tě o to moc prosím. Amen.